Budova, ve které sídlí magistrát města, byla postavena v roce 1935. Architektem byl Josef Gočár a byla postavena pro dva úřady. Levá část pro okresní úřady a pravá část pro finanční úřady. V každé části sídlilo vícero úřadů, které spadaly buď to pod finanční nebo pod okresní správu. Budova byla rozdělena na dvě poloviny, tak jak nyní můžete procházet zprava doleva, tak to nebylo možné. Měla dokonce i samostatné stavební povolení, nakonec byla kolaudovaná pravá i levá část najednou. Nyní slouží pro úřad magistrát města Hradec Králové. Budova je architektonicky zajímavá, je postavena ve slohu funkcionalistickém, je to poslední veliká administrativní budova Josefa Gočára, postrádá jakýkoliv architektonický dekor. Původně architekt Gočár zamýšlel, že ta budova bude průchozí, že bude stát na sloupech a ta zeleň bude procházet z přední části až do zadní části do parku. Později došlo ke změně, ona má sice takový portikus se sloupy, ale není průchozí. Bylo to částečně nahrazeno zeleným obkladem, i když ten zelený obklad pro tu dobu, kdy stavba vznikala v 30. letech, se i běžně používal.